Centrum Kostatec přišlo s projektem, jak pomoct složkám integrovaného záchranného systému. Jedná se o projekt s názvem Ruku v ruce, my vy oni zvládneme více, v rámci kterého zaměstnanci Centra Kosatec připravují svačinové balíčky. V rámci projektu Ruku v ruce zvládneme více by lidé přispívali na portálu Darujme, kde ten projekt je uveřejněn, finanční částkou. My bychom vyráběli naše produkty a zdarma je rozváželi jednotlivým složkám záchranného integrovaného systému. Jedná se vlastně o dvojí pomoc. Záchranáři dostanou svačinku, zaměstnancům Kosatce zůstane práce. Vám vládního nařízení došlo k uzavření škol a tím pádem naše prodavačky byly v tu chvíli bez práce. Totéž naši řidiči, kteří rozváželi svačinky dětem, i naši zaměstnanci v pekárně. S projektem Ruku v ruce chce Kosatec pokračovat až do půlky prosince. Gabriela Mlinka, televize V1.